Dobrý podvečer, mé jméno je Vojtěch Volčík a právě začíná rozhovor s Davidem Cyprianem, profesionálním motocyklovým závodníkem. Davide, co tě přimělo začít se enduro věnovat? Jako každý sport, i tenhle začíná již v útlém věku a můj táta mě do toho vlastně navezl. Ukázal mi cestu a on sám jezdí, takže díky něho jsem se do toho dostal. Aha. Takže ta otázka, jak dlouho už to je vlastně odpadá, že jo? Ano, začínal jsem už, když mi byly 4 roky. 4 roky? Jak to probíhá takové ježdění ve 4 letech? Je to, dostanete vlastně motorku klasickou a máte k ní kolečka, s těma kolečkama jezdíte, je to jako, je pomocné to jako na kole. Kolečka na motorce. Přesně tak. Ale pak se ty kolečka vlastně odeberou a většinou táta se mnou po té trati, my jsme měli za barákem takové malé kolečko a táta se mnou většinou běhal okolo a když jsem spadl, tak mě zvedl a nebo po mě po trati ve 4 letech? Jo, my jsme měli takový, po trati vlastně, kde jinde se dá jezdit než na trati, že ano. Takže vlastně zkušenosti z terénu přímo už od dětství. Přesně tak, přímo už od dětství, žádný asfalt nebo tak. Tak to je výborné. A jaký přístup má teda tvoje rodina, tedy kromě tvého otce, tady k tomu tvému sportu? Podporují tě nebo jsou spíš proti? Velice mě podporují všichni z mojí rodiny. Hlavně teda mamka, ta se taky do toho dost dostala. A taky babičky, do endura? Jo, ona sama mě v tom hodně podporuje. Ačkoliv nikdy nejezdila, tak také sportovala, ale nikdy nejezdila enduro. Aha. Dobře, chápu-li to správně, tak enduro se dělí ještě na několik dalších druhů. Mohl bys nám je nějak jednoduše velice rychle shrnout? Tak určitě bych mohl je shrnout. Neřekl si to úplně správně, protože enduro samo o sobě už disciplínou je. Vedle ní se dá postavit extrémní enduro, super enduro, motocross a tak dále, ale já sám jezdím extrémní enduro, které vlastně mi vyhovuje nejvíce z těch disciplín. Má takovou největší budoucnost, že jo, sejde se nás tam kolem 1500 na některých závodech i 3000 lidí, takže tohle je dost zajímavé. Jaká je vlastně taková ta nejvýznačnější věc toho extrémního endura? Co to činí vlastně tím extrémním? Extrémní enduro je extrémní, protože se odehrává samozřejmě, jak už název napovídá, v extrémních podmínkách. Jezdíme po lesích, jezdíme dlouhé distanci, například 6-7 hodin denně, prostě ráno odstartujete a jedete. A není to jednoduchá trať. Ta trať je prostě, vede skrz potoky, jsou tam výjezdy, sjezdy, jo, motorku musíte občas i tlačit a není to nic jednoduchého. Takže prostředí, vlastně převážně si říkal tedy lesy. Lesy, jezdí se i jeden závod v opuštěn, nebo ne v opuště, v největším lomu v Rakousku. V lomu. Jmenuje se to Erzberg Rodeo a jezdí tam, to je vlastně největší závod sezóny, tam jezdí kolem 2000 lidí. Aha. Dobře, tak jo, my si zatím dáme krátkou přestávku, přichází písnička 2 roky jezdím bez nehod a po ní se zase vrátíme zpátky. Kostka Rádio. Bavte se s námi. S Davidem Cypriánem, profesionálním motocyklovým závodníkem, právě nám dohrála písnička 2 roky jezdím bez nehod a my pokračujeme v rozhovoru. Davide, taky jezdíš 2 roky bez nehod? Bohužel ne, protože tenhle sport je fakt nebezpečný. Jezdíme ve velkých rychlostech, trať je tvrdá, vždycky jsou tam kameny, stromy, všechno možné, do čeho se dá narazit nebo tak. Za tu cestu, za tu dobu, kterou jezdím, už jsem utržel hodně zranění a je celkem těžká zranění. Hodně zranění? Jaké bys řekl, že bylo tvoje nejhorší zranění? Před rokem a půl jsem přišel o orgán, přišel jsem o slezinu, když jsem vlastně spadl do potoka, asi 3 metry do potoka, na kámen a přišel jsem o slezinu. Na kámen? Na kámen, no. To zní mnohem hůř, než by mělo. Dobře, tak v tom případě, jaká je teda ta nejhorší situace, kromě spadnutí do potoka, do které se podle tebe můžeš v závodě dostat? V každém případě je to zranění během závodu, protože, jak jsem řekl dříve, nacházíme se v lese a okolo nic prakticky není, jenom jezdci s vámi a já jsem se už někdy dostal do situací, kdy jsem jel poslední, nacházel jsem se na 6. místě, ale za mnou už nikdo nebyl, protože nikdo se nedostal do limitu a je to v skutku děsivé, když víte, že spadnete a něco se vám třeba stane, tak už kolem vás nikdo není, kdo by vám pomohl
A tyhle situace podle mě jsou nejhorší. Takže vlastně ten samotný strach, že víte, že kdyby se vám teď něco stalo, tak... Už tak buď umřete, anebo se jako nějak se to... To už je hodně. Nějak se to každopádně vyvrbí, že jo. Zlomil jsem si ruku jednou během závodu a byl jsem schopný se z těch hor dostat do bezpečí a jakoby jsem tady, že jo. Sám ale bez jakékoliv, bez sám pomoci. Bez pomoci. Samozřejmě musel jsem se dostat do nejbližší vesnice, ale tam už jsme to tak nějak... Tak to máš můj upřímný obdiv teda. Děkuju. A dobře, tak s tím tedy souvisí další otázka. A potřebuješ k jízdě nějaké speciální jezdecké vybavení? Teď nemyslím jenom třeba ochranné vybavení, ale může být i ochranné, nebo kolik taková výbava třeba potom může stát? Samozřejmě k jízdě potřebujete motorku, že jo, to je základ. Pak samozřejmě boty jsou důležité, helma, různé chrániče na kolena a chrániče na hruď. Aha. A potom, když už se dostáváte do těch závodů na dlouhé trasy, tak používáme camelbagy s vodou a taky různé gely, endurogel se to jmenuje. A k čemu takový endurogel je? To vám dodává energii, abyste měli dostatek energie pro zbytek závodu, protože, jak říkám, někdy prostě jdete 6 hodin bez přestávky na jídlo, na cokoliv a je to těžké. Aha, dobře. To znamená, ty se vlastně zajímáš potom i o motorky jako takové, nebo spíš tvoje paketa je jenom to závodění čistě? Jelikož závodím na motorce, tak o té motorce musím něco vědět a musím se umět vypořádat s jakýmkoliv problémem na trati, že jo. Může se vám stát, že vám třeba praskne řetěz a musíte to nějak vyřešit na tom během toho závodu. Musíte si prostě umět poradit, takže nejen se zajímat o to závodění, ale taky třeba zajímat se o motorku. Vozíš sebou třeba nějakou sadu první pomoci pro svoji motorku třeba, nebo něco v tom smyslu? Na některých závodech vyžadují sadu první pomoci jak pro mě, tak i pro motorku, ale většinou vozím jenom potřebné nářadí k těm nejjednodušším opravám. Dobře, děkuji, takže teď následuje písnička od Eminema Lose Yourself a po ní se vrátíme zpátky k rozhovoru. Kostka Rádio, bavte se s námi. Ve studiu s námi David Ciprian, profesionální motocyklový závodník, a my se vracíme k našemu rozhovoru. Davide, mě teď ještě chvilku vrtalo hlavou, jak jsi mluvil o té sadě první pomoci pro tvoji motorku. Jak vlastně může vypadat taková sada první pomoci pro motorku? Chci říct, musí to být něco, co sebou můžeš vést na závodě? To asi nemůže být nějak jako extrémně třeba velká krabice nebo tak? Za ty roky, co jezdíme, jsme vychytali přesně nářadí, které potřebujeme, takže jsme schopni to nářadí zbalit do malého batůšku a jsem schopný s tím rozdělat vlastně celou motorku. Celou motorku? Jak velký je třeba takový batůžek? Tak malý, odhadem zhruba. Já nevím, malý 10-litrový batůžek a když si to představíte, tak je to třeba tak velké jak pouzdro. Fakt není to moc velké pro představu. Takže taková opravdu jenom maličká krabička. Přesně tak, maličká krabička. Aha. No a takovou zajímavost ze závodu tady mám. Jezdí se v Rumunsku závod, který je nejextrémnější, řekl bych, na světě. Mm-hmm. Jede se to 5 dní a jedete vážně uprostřed ničeho, uprostřed lesa, rumunský hor, 7-8 hodin denně. Aha. A tam je povinné výbavě, jsou světlice, takže když se ztratíte a je to v noci, tak je musíte použít. Světlice. Takže kdyby ses tam ztratil a vlastně už třeba nedokázal dojít zpátky do nějaké vesnice nebo zpátky někde, kde jsou lidi, tak vlastně jediná možnost je použít světlici. Přesně tak, popřípadě teda zatelefonovat, ale v rumunských horách moc signálu nenajdete. Takže jenom doufat vlastně, že tu světlici někdo uvidí a to je celé. Přesně to je opravdu extrémní, bych řekl. To je. Dobře, pokračujeme tedy v původním plánu otázek. Davide, ty už máš teď projetý docela velký kousek světa, bych řekl. A který šampionát, nebo obecně ve které zemi, se ti líbilo zatím nejvíc? Já osobně mám nejradši, ačkoliv to bude znít zajímavě, šampionát extrémního endura v Rumunsku. Aha. Jsou vlastně dva takové oficiální šampionáty, jeden je v Británii a jeden je v Rumunsku. Můj oblíbený je ten v Rumunsku, protože je dobře dostupný, mají tam hezké hory, krásnou přírodu a už nás tam znají, takže se mi to tam moc líbí. Já tam jezdím fakt rád, už jsem to
vlastně letos jsem vyhrál třídu profi, takže jsem se stal mistrem Rumunska a loni jsem byl třetí kvůli toho zranění, protože už jsem pak nestihl dojet závody a předloni jsem byl druhým. Mistr Rumunska, jaký je to pocit být mistr Rumunska? pocit je to úžasný, mistr čehokoliv, prostě být něčeho mistrem je super. A máš, nebo spíš, jaké jsou třeba ještě nějaké další tvoje dosavadní úspěchy, na které jsi nejvíc pyšný? Letos jsem se dostal do seriálu Super Endura světového šampionátu, kde jsem na druhém podniku skončil na třetím místě a aktuálně jsem v celkovém hodnocení čtvrtý, takže to je pro mě fakt jako velký úspěch. Řekl bych, že je to v aktuální době jeden z nejlepších českých úspěchů a takhle z minulosti několikrát jsem vlastně všechny závody extrémního kalendáře až na jeden jsem dojel, což se žádnému Čechovi se to takhle nepodařilo mít to všechno. A loni jsem na jednom extrémním závodě v Rumunsku, na tom, o kterém jsem mluvil se Světlicí, dojel šestý, což je vlastně takové mistrovství světa. My v tom extrémním enduru nemáme žádné pořádné kategorie, prostě jedete profi nebo hobby a já jezdím profi a tam se mnou jezdí všichni vlastně. Aha. Kluci, kterým je 25, kluci, kterým je 30. Takže vlastně velká konkurence. Velká konkurence a tam jsem se umístil na šestém místě. Takže to už máš vlastně určitě doma nějaký pokoj plný trofej, předpokládám. Mám jich celkem dost. Aha, a rozdal si už nějaký autogram? A samozřejmě jsem už nějaké ty autogramy rozdal, bylo jich celkem dost. Aha, a mohl bych já třeba potom jeden dostat? Samozřejmě se domluvíme za malou úplatu. Můžu jít domů, výborně. Yeah. Dobré, mohl bys nám prosím trošku přiblížit tvůj poslední závod, nebo případě nějaký nejšílenější zážitek, který jsi v poslední době měl? Můj poslední závod byl v Německu, bylo to mistrovství světa v Super Enduro. Samo o sobě je to šílené, protože já jsem nikdy nezažil plnou halu lidí a když vlastně se do té haly dostanete, tak je plná lidí. Měli jsme tam 10 000 lidí, je ta hala vyprodaná. 10 000 lidí, ta hala byla vyprodaná. A jezdit před takovou masou lidí a ještě udělat výsledek na třetím místě je pro mě fakt jako neskutečné. To je vlastně byl to neskutečný zážitek. To je vlastně skoro jako O2 Arena v Praze v podstatě. Dalo by se to tak říct. Aha. Předtím jsme měli GPčko v Polsku a tam bylo 13 000 lidí. Jako je to neskutečný zážitek. Dobře, my budeme po písnice pokračovat dál, zatím děkuju. Studenti studentům, Kostka Radio. Máme tady rozhovor s Davidem Cyprianem a pokračujeme v posledním setu otázek. Davide, jaké jsou tvé plány do budoucna, co se endura týče? Do budoucna bych chtěl jezdit dál, chtěl bych zůstat zdravý a chtěl bych vyhrávat. Chci být v tom nejlepší, že jo, jak jen to jde. To zdraví. To je sen každého sportovce být nejlepší v tom, co dělá. V každém případě, to zdraví ti určitě přeju. A co se týče třeba takového studia? A máš plánu po kostce pokračovat ještě dál, třeba na výšku, nebo udržíš se tady ještě na kostce pár let s námi? Chtěl bych odmaturovat za vlastně příští rok bych chtěl rozhodně odmaturovat. Základní cíl, ano. Ano, to je můj základní cíl. A pak bych možná šel studovat na výšku, sám ještě nevím, moc jsem o tom nepřemýšlel. Myslíš, že by byla výška pro tebe? Jakože třeba časově, co se týče závodu nebo tak? Rozhodně dálkové studium si myslím, že bych zvládl, protože tak nějak dálkově studuju už teď, jelikož ve škole moc nejsem. Jo. Ale i přesto to zvládám celkem v pohodě. Nicméně přemýšlel jsem o oborech, které bych chtěl studovat a líbí se mi například psychologie. Psychologie? Psychologie je rozhodně zajímavá, ale sám nevím, co čas ukáže. Máš to, ano, máš na to ještě nějaký čas. A co tvoje další koníčky, kromě endura, máš nějaké? Hodně sportu, každopádně jezdím na lyžích, že ano. Na lyžích. Ale taky rád čtu. A baví mě literatura, baví mě sci-fička, baví mě takovéhle věci. A samozřejmě ve volném čase se dívám na filmy, sleduju seriály. Jaký je tvůj nejoblíbenější seriál? Můj nejoblíbenější seriál? Tak to asi bude To je důležitá osobnostní Trůny, otázka. Hra o Trůny je hodně dobrá. Uspěl si v osobnostním testu, ano, správná odpověď. Taky se mi líbí Arrow a Team Scorpion. Je toho dost těch seriálů, ale Game of Thrones je samozřejmě. Výborně, to byla ta správná odpověď, to jsem chtěl slyšet.
Takže co by pro tebe bylo na druhém místě, kdyby ses nemohl věnovat enduru, nějaký další koníček na druhém místě, co by byl hned po enduru? Když by to měl být sport, tak to bude lyžování. Aha. A když by to neměl být sport, tak to je... Asi bych chtěl dělat psychologa nebo něco takového. Mně osobně se to líbí. A psycholog jako koníčka? Jako koníček, no. Asi jako koníček. Rozhodně ne jako práci. Aha. A Davide, kdybys mohl sám sobě poslat nějaký vzkaz do doby, kdy jsi začínal, co by to bylo? Rozhodně bych si řekl, ať vydržím, protože tehdy to nebylo jednoduché, ale začátky jsou těžké, že jo? Ale sám bych si řekl, ať vydržím a ať se toho nebojím a že rozhodně to bude lepší. Takže taková sebemotivace. Sebemotivace, rozhodně co sebemotivačního. Neřekl bych si, že bych to neměl dělat, protože... Žádná třeba rada, jak se něčemu vyhnout nebo něco takového? Ne, já věřím tomu, že co se má stát, se stane a sami to nejsme schopni ovlivnit, že jo. Všechno se může stát v okamžiku se to stane a prostě změní to celý náš život. To je slovo do pranice. Tak jo, Davide, já ti moc děkuju za náš rozhovor. Hrozně moc ti přeju zdraví a štěstí nejenom v nadcházejících závodech a pro dnešek se s tebou loučím. Já vám taky děkuju za to, že jste si mě pozvali do studia, že jsem mohl udělat tenhle rozhovor a přeju vám hodně štěstí do studia a hodně štěstí do vašich životů. Děkujeme. Mějte se rádi, milujte se, buďte šťastní a plňte si své sny. Tak jo, tohle byl David Ciprián, profesionální motocyklový závodník, držitel mnoha dobrých ocenění. Studenti studentům, Kostka Rádio.